Ahoj běžci, běžíme k vám znovu s vaším magazínem Tempo. Tento týden mnohé z vás čeká účast na už 20. pražském maratonu a právě proto je potřeba umět i správně regenerovat. Dana Šatrová se také svěřila do péče odborníka, toho možná nejpříjemnějšího, maséra elitních běžců Davida Cihláře. O své běžecké filozofii vypráví Peter Kiruy, přední pacemaker, neboli vodič, chcete-li, ale také vítěz mnoha závodů, včetně Sportissimo půlmaratonu Praha 2014. Vyrovnat jeho maratonské tempo aspoň kilometr zkusila naše průvodkyně Dana Šatrová. Nakonec to dokázala, i když s pomocí. Nechte se překvapit. Vypravili jsme se do temného lesa. Ne, něco uvidíte a uslyšíte. Byl to běh pro světlušku, takže jsme nakonec i zazářili. Samozřejmě jako vždy jsme připravili soutěž o hodnotné ceny. Takže držte naše správné tempo. Začínáme. Odpočinek dělá mistry. Znáte tohle rčení? A součástí odpočinku před dalším sportovním výkonem je řádná masáž. David Cihlář je triatlonista, vyučuje tajemství masáže na Vysoké škole v Ústí nad Labem a stará se o svaly elitních atletů při závodech ranček. Ahoj Davide. Ahoj. Chtěli jsme se tě zeptat, jak správně zregenerovat, ať už po tréninku nebo závodě? Tak nejlepší asi metoda na regeneraci, nebo prostě na regeneraci, co můžu doporučit, je samozřejmě masáž. Můžeme aplikovat masáž sami na sobě, což je automasáž. Po případě můžeme navštívit některého z masérů a dát si masáž odstraňující únavu. Davide, ukážeš nám tu automasáž? Ano, samozřejmě ukážu. Můžeme se klidně tady posadit. Na té noze, když začínáme, tak začínáme chodidlem. Potom bychom jeli kotníky, achilovku, lítko a stehno, takže kdybych začínal chodidlem, tak si takhle hezky krásně otočíme nožku k sobě, vytřeme tímto způsobem, provedeme, perfektní. Potom bychom jeli roztírání částí dlaní. Tak pokračujeme dál na kotník, tak uděláme roztírání částí dlaně. Potom bychom udělali roztírání špetkou krásně, to samý na druhé straně. Pak je achilovka, tam je nůžkový hmat, chytneme a provedeme nůžkový hmat tímto způsobem. Tak, pak je vlnovité hnětení, vlnu na té achilovce hezky palcema proti sobě, tak, to je ono. No a vlastně už bychom přeskočili na to lítko a tam je velmi důležitý směr, že musíme vlastně směrem k srdíčku, to znamená vytírání přes ruku, pak bychom jeli uchopování odtahováním, vyzkoušeli bychom vlnu tímto způsobem a potom zase musíme si natočit nožičku a zase finský hmat těmi palci, takto. A potom finském bychom končili smetáním tímto způsobem a vějířovitým tepáním a končili bychom vychvěním, takhle bychom krásně ten sval vychyli. Objednala jsem si takovýhle masérský zážitek od Davida uprostřed Labe, co víc si přát. A teď si užijeme jeho slova a hmaty v praxi. Masáž je podle něho nejen o těle, ale i o hlavě. Za největší odměnu považuje, když mu jeho klient pod rukama usne. Pak cítí, že se naplno uvolnil a odevzdal s důvěrou klíč od své duše. Časně vstává jeden z nejlepších vytrvalců světa. V proudu čerstvé vody hledá svoji tvář. Jsem to já sám za sebe silný nebo jen nepostradatelný pomocník jiných? Elitní vodič, pacemaker, rodák z keňského Bometu. I normally train 3 times a day, but since I was working as a policeman, I used to run only one day in the morning, no midday or in the evening. Přesto nestrácí kvalitu ani vlastní ambice. Ještě v roce 2011 byl 6. ve finále běhu na 10 000 metrů na mistrovství světa v Tegu. Nebo nedávno běžel skutečně sám za sebe a vyhrál nabitý Sportissimo půlmaraton Praha. V roce 2011, kdy vedl v Berlíně ke světovému rekordu v maratonu Patricka Makaua, zaběhl nejrychlejších 30 km na světě, ze všech. Přestože pak byl čas připsán vítězi celého závodu.
something came to my mind. Maybe I'll try World Championship one, maybe marathons or 10,000 to be among those who are in the podium, so that the national anthem will be sung. Maybe if you've done a very good job to someone and that person succeeds, you will feel very happy. So I'll feel happy when I help somebody to be succeed. Po svém triumfu na Sportissimo půlmaratonu ho v květnu opět uvidíme v Praze na jubilejním 20. pražském maratonu. Spolu s 10 000 běžci se i on pokusí vylepšit svůj výkon. And amateur runners are very, very important in every competitions. Even those one are the winners before the race starts. We need to respect them. Without them, the competition is not very, very important. And I'm very happy to be back here in Volkswagen Prague Marathon or May to face for my friends, my fellow colleagues, Kenyan Moses myself. Maybe he will be coming to beat the course record here in Volkswagen Prague Marathons. Me, I have ideas of racing all the time. I'm very happy when I race and someone run good. Someone cannot wake up and say, I'll race for world records. It's not easy. To run maybe some long runs and load some very important speed work on the track or doing some fat leg on the road. Those ones need a lot of energy. Stejně jako k tomu dát se do služeb jiných. Maybe in future someone else will face for me. A proč by nemohl? On už pomohl takovým esům, jakými jsou Makau, Vaniru nebo Kipsang. Sám umí maraton za 2 hodiny 6 minut a 31 sekund, nebo půlmaraton za 59 minut a 35 sekund. Dočká se jednou svého opravdu velkého triumfu? Naše další výzva bude sice maratonská, ale hodně rychlá. Přistála mi tady obálka i s výzvou, tak to jsem teda nečekala. A vzhledem k tomu, že se tady dívám na maratonce Petra Kiruiho, tak si myslím, že to bude něco asi s ním. Jak dlouho vydržíš běžet v maratonském tempu elitního atleta? Vzhledem k tomu, že běhají tak 3 minuty na kilometr, tak to bude hodně náročné a nevím, jak to vypotím sama ze sebe. Takže takovouhle výzvu jsem si úplně neobjednala. No. Umíte si představit rychlost 3 minuty na kilometr? To je 100 metrů za 30 vteřin. Jak dlouho vydržíte? Šílená výzva je přede mnou, doufám, že bude rychlej podklad, uvidíme, co vydržím. Jdu si to stopnout, nebudu to odkládat. Držte mi palec teda. Tak jedu. Hop. Ahoj, Dančo. Dančo. Čau, Vaško. Ty, co tady děláš, prosím mě? Dej mi napít, já už nemůžu. Já najdu výzvu, prosím tě. No. Ale musím to dát. Po 3 minuty, držela jsem tempo na 59, pak 3:02, musím to dát. Tak pojď, tak hele, koloběžka je lepší. Jo, tak pojď. Snazší bude nejspíš změnit dopravní prostředek za kompromisní koloběžku. Tak co? Co čas? Jako dali jsme to úplně přesně, Vašku, ale teda bylo to dost náročný. Musím říct, že teda obdivuju ty maratonce, jak můžou takhle rychle běžet, nechápu. Koloběžka je skvělý doplněk. Právě k tomu běhu, že člověk šetří víc klouby než třeba při běhu a zároveň si tolik neskračuje svaly jako třeba na kole. Takže k tomu je koloběžka ideální. Ale zase časově musím být na ní déle, ne? Ano, přesně tak, ale zase tam skvěle posiluješ, zvlášť pro dámy. Aha, tak to já určitě docením teda. Ty nepotřebuješ, ale jakoby právě naopak. Ty problematické partie, jako vnitřní strana stehen, zadek, zadní stehna. To je perfektní teda.
Jen takhle tedy asi budete moci dostihnout elitní africké běžce. A nebo si alespoň zpestříte běžeckou přípravu. Co by na to? Po dnešní výzvě jsem se dozvěděla, že koloběžka je skvělý doplněk pro běhání a další výzvy posílejte na rango.cz. Zase se ve Stromovce běhalo za nepolapitelnou mužkou Světluškou, respektive na podporu nevidomých. Už po třetí. Zase jsme se někam posunuli, začínali jsme na 800 běžcích, minulý rok to bylo 1800, ale letos jsme někde přes 2600 běžců. Nejde nám o sportovní výkony, jde nám skutečně o ten pocit těch lidí, kteří si to tady zaběhnou dohromady, někteří třeba i jako traséři nevidomí. Očekávání bylo obrovské, ovšem startovní horečku byste diagnostikovali marně. Spíš takovéto příjemné natěšeníčko u všech zúčastněných, mezi nimiž nechyběly známé tváře. Tak já jsem tady proto, abych s Markem zaběhnul dobrý čas, je to dobrý běžec. Marku, na co se ty chystáš dneska? No já jsem tady v rámci tréninku, takže si to prostě střelíme jako závod a uvidíme, jaký to bude. Každý běh, který něco znamená, běží se pro něco, za něčím, tak musí být řádně odstartován a starter prostě nesmí chybět, takže já jsem tady kvůli tomu, aby to všechno začalo. Proč jsi tady dneska? No tak, abych to podpořila, abych se taky podívala na tu stromovku, jak se rozsvítí a tak, to je hezký. Jsme tady podpořili Světlušku a celý ten projekt. A pak už to vypuklo. Vybrat jste si mohli ze 2 tratí a nepřeberné galerie vlastní inspirace při výběru kostýmů. Hlavně svítit nebo blikat a upozornit na dobrou věc. A taky běžet, jistě. Ono to ani s těmi lucerničkami v potemnělém parku nebylo snadné, i když heslo znělo běhat ve tmě má smysl. A máme tady termínovku na tento běžecký týden. Už ve čtvrtek si zaběhněte okolo Pálavy. V sobotu si můžete vyzkoušet své limity v horské výzvě v Železné Rudě. Nebo zvolnit s během rytíře z Byhoně. A pozor, neděli 11. května si blíží vyvrcholení běžecké sezóny. 20. ročník Volkswagen Maratonu Praha. Kromě neopakovatelného sportovního zážitku pro vás připravili partneři závodu Volkswagen a Birell i možnost poslat personalizovaný vzkaz svému běžci, který se mu objeví na velkoplošné obrazovce na 630. kilometru. Více informací a možnost nechat vzkaz najdete na www.fandimemaratonců.cz nebo ve stánku partnerů během Sport Expa. Na závěr vás čeká tradiční soutěž o hodnotné běžecké ceny. Jak se jmenuje regenerační technika v duchu Pomož si sám? Za A protahování, za B automasáž nebo za C zakopávání. Své odpovědi posílejte do pondělí 12. května na e-mailovou adresu soutěž@tempomagazin.cz. Vyhrajete běžecké tričko Adidas, oficiální maratonský baťůžek, půlroční členství do běžeckého centra Running Mall nebo půlroční pitný režim Birellu. Držte tempo a sledujte nás i na Facebooku.